Přátelé, dneska se společně podíváme na novinku od společnosti BT a jedná se o ten pěkný tlumiče. Dobře určitě víme, že BT vyrábělo tlumiče už do dneška, jednalo se o nízkotlaky a vysokotlaky v různých provedení z různých materiálů. Nicméně dneska tady máme takovou novinku a to jsou vlastně tyhle 3D tištěný tlumiče z Titanu a z Inconelu. To znamená, že to, co vlastně předtím bylo vyráběno tou standardní metodou, zkrátka obráběním a tak dál, tak tady máme vlastně udělaný 3D tiskem. Za mě je super, že 3D tisk už je v takové úrovni, že můžeme tisknout ty tlumiče, protože když se jedná o tlumiče, které jsou nízkotlaký, jak dobře víme, tak ty tlumiče vlastně tlak nám vypouští směrem dopředu a neposílají ho nebo toliko neposílají zpátky do té zbraně, tak se Vždycky byl problém s tím, že ty tlumiče byly relativně široký, protože ta šířka nám zabezpečovala to, že já vlastně budu uvnitř mít všechny ty různé přepážky a ty cestičky pro to, aby ten plyn šel vlastně směrem dopředu. U nízkotlakých tlumičů tenhle ten problém samozřejmě nebyl, protože tam se standardně jedná jenom o přepášky a ten plyn, ten tlak se potom posílá vlastně zpátky, nejde dopředu, takže tam nejsou nikdy potřeba žádné cestičky, které by to vypouštěly směrem ven. V tomhle případě je jasně vidět, že ten rozdíl těch tloušek, to je vlastně Acheron, to je BT, ale rozdíl těch tloušek, tloušek je relativně dost markantní. Nehledě na tom, že ty nízkotlaký tlumiče byly i relativně dost těžký, protože tam potřebujeme mít ten materiál, potřebujeme tam mít různé přepážky a ty různé cestičky a tak dále. Takže to samozřejmě všechno přinášelo zvýšení hmotnosti. V okamžiku, kdy se bavíme o tom, že je to vlastně ten 3D tisk, tak já se to už můžu nakonfigurovat tak, jak chci a můžu se tam vymýšlet takový bláznoviny, jaký chci. Tady se podíváme na Huxworks nebo na jiný nízkotlaký tlumiček, který jsou 3D tištěný, tak vlastně ty tlumiče už dosahují relativně normálních tlouštěk a normálních hmotností a normálních délek. V tomhle tom případě, když se podíváme tak na ty tlumíči, co mám před sebou, tak máme právě ty dvě varianty. Máme tady Titan, máme tady Inconel, tedy dražší, lehčí variantu levnější, dostupnější, těžší variantu. A máme to ve třech různých velikostech a samozřejmě ve dvou rážích. Máme to 556, 762 a máme vlastně tři velikosti, tedy takový fullken, mitken, nebo respektive kompakt a subkompakt. Rozdíl je tam vždycky zhruba nějaký 2 cm. Máme to nějakých 17, 17, 14,5 a nějakých 11, něco takového. A co se týče hmotností, tak na to se klidně můžeme podívat a můžeme se to i porovnat vlastně s tím, co nám dokáže nabídnout ten zbytek. To znamená, tady máme třeba Inconelový Rotex standardně s nízkotlakou variantou. Když to dáme takhle sem, tak máme 400 nebo 618 gramů, což je docela dost. Ale když se to potom dáme třeba v tom Titanu, tak abychom dokázali reprezentovat vlastně tu změnu těch hmotností, tak se nám z 618 gramů stane 400, což je 218 gramů a tady už to samozřejmě začíná dávat mnohem větší smysl. V okamžiku, kdy potom bychom se vrhnuli do té vlastně nejlehčí varianty, což je, dejme tomu, ten Mars v tom Mitkenu, tak samozřejmě se zase dostaneme hmotnostně ještě úplně někam jinam, dostaneme se zase nějakých 442 gramů vlastně v tom Inkonu jako takovým. Když tady máme v ruce vlastně tyhle ty huby, tak si můžeme říct i něco o tomhle. Protože standardně ten tlumič je vlastně hlavní část toho tlumiče a já si k tomu můžu dodávat takový hub, jaký budu potřebovat. To znamená, že já mám full size scan, to znamená takovýhle pěkný standardní tlumič a můžu si do toho dát Surefire, můžu si do toho dát na to koncovku, můžu si na to dát samozřejmě i z té druhé varianty, si na to můžu dát ten Mars, můžu si na to dát Ase Ultra, můžu se na to dát Rotex, můžu se na to dát cokoliv takového, co budu potřebovat. Nejspíš vám to nebude dávat smysl pro koncového zákazníka, nicméně v okamžiku, když se jedná o nás jako velkou obchodníky, tak je to super, protože nemusíme mít 80 různých variant, ale můžeme mít prostě jenom také ty tlumiče a k tomu na výběr různý ty koncovky. Co je na tom super za mě, tak já si vlastně můžu zvolit třeba dražší variantu, to znamená titanový standardní ken a můžu si k tomu dát Inkonelovou koncovku, protože pochopitelně i ty titanové varianty, které jsou tlumiče a k tomu ta koncovka, ten HUB, tak ten HUB je dražší titanovej, než je inkonelový. pochopitelně. Protože tady máme dražší materiál, jiný zpracování a tak dále. Ale já, když to nebudu chtít, můžu si vzít titanovej standardní tlumič a ten HUB si k tomu dát z toho Inkonou. Je to úplně bez problému. Zároveň v okamžiku, kdy máte třeba tři pušky. A máte na jednom standardní na to koncovku, na druhém máte, nebo NATO Flash Hider, na druhém máte třeba uh, Shorefire, na třetím máte třeba Ase Ultra, tak já si úplně v pohodě můžu koupit jeden tlumič k tomu tři koncovky a můžu to měnit, pokud mi to bude dávat smysl. A ve výsledku uh, budu mít vlastně jeden tlumič na všechny tři pušky, v okamžiku to nebude chtít vlastně jakoby standardizovat všechno na jednu koncovku, na jednu vlastně jednu, buď to na Surefire nebo cokoliv takového, tak to můžu udělat tímhle s tím způsobem. Když se potom podíváme konstrukčně na ty tlumiče, abychom se jmenovali trošičku více, tak si můžeme všimnout jedné základní věci. A to je, když se podíváme dovnitř, do těch tlumičů, tak zatímco Inconel je full Inconel, to znamená jenom Inconel v celé své délce, v celé své hmotnosti, tak u toho titanu uvnitř máme vložku, ta první část, která tam je, tak je udělaná z nerezový ocely. Proč? Protože titan, jak dobře víme, když je bude používaný vlastně na ty tlumiče, tak se bude stávat to, že bude jiskřit, protože ty, ty teploty a ten tlak všechen bude brát ty otřepy, které tam jsou, které vznikly tím 3D tiskem a bude to všechno brát dopředu a bude z toho prostě jako je trošičku plamenomet. V tomto případě je to vlastně zvládnutý tak, že je tam daná první koncovka, udělaná z nerezu, to znamená, že v okamžiku, kdy tam dojde k tomu prvnímu zášlehu a tak dál, tak tohle všechno nám pochytá ten nerez, a nebude to sebou brát ty otřepy toho titanu a nebude to tolik jiskřit. BTčko nám tady uvádí, že prvních 500 tran se ještě může stát, že tam něco zajiskří, nicméně potom už to bude všechno tak, jak to má být, protože to jiskření určitě nechceme. My máme tlumič tak, aby nám tlumil nejenom hluk, ale samozřejmě i záblesk, takže v okamžiku, kdy to bude jiskřit, tak je to dost kontraproduktivní a to úplně se nám nelíbí. Takže právě proto je tady ta vložka z toho nerezu a právě proto nám i BZčko říká, že prvních 500 trantů může jiskřit, nemusí, ale musíme s tím počítat. Když se potom potažme, podíváme na ty koncovky, tak i tady si můžeme všimnout určitých kombinací materiálů. Zpravidla je to tak, že tady máme titanový obal, a uvnitř máme zasedenou nerezovou vložku, úplně ze stejného důvodu. Stejně tak to máme u Inconelu, máme jakýsi Inkonilový pouzdro, tak aby když to zašroubuju, tak aby to bylo všechno pěkně stříbrný. Nicméně uvnitř je zase nerezová vložka. Je to jak kvůli ušetření nákladů, tak samozřejmě i kvůli tomu v případě toho titanu jako takového. Když potom se budeme chtít podívat třeba na rozměry, na tloušťku, tak je jasně vidět, že u toho Rotexu, u toho, z toho nízkotlakého tlumiče od BT, který vlastně předcházel téhle generaci, a u Acheronu, tak už jasně vidíme, že ta tloušťka, ty tloušťky jsou tam relativně dost rozdílný. Což může být problém, protože jak hmotnost a převážení té zbraně na předek, tak samozřejmě i tloušťka toho tlumiče můžou hrát svoji roli. A v okamžiku, když se bavíme o tom, že chceme mít tlušku, tu pušku kompaktní a nechceme tam mít takovéhle bláznoviny, tak už se na tím musí trošku člověk zamyslet. No a v tomhle případě tady vlastně přichází tyhle nový tlumiče, který už tu tloušťku nemají zas tak rozdílnou. A právě proto tady dochází k tomu, že my si tím 3D tiskem můžeme nadefinovat, co potřebujeme tak, aby to zůstalo stále relativně úzký, ale uvnitř to mělo veškerý ty komůrky, které potřebují k tomu, aby se ty plyny dostaly ven z té pušky a ne zpátky dovnitř a nám do obliče, což je za mě zase velká přidaná hodnota. To znamená, jestli to schrneme, máme tady novou verzi tlumičů, jsou to vlastně Print X tlumiče. Máme to ze dvou materiálů, Titan v kombinaci tedy s nerezem, Inconel, čistě Inconel, k tomu máme huby, takový, abych se já mohl rozmyslet, na jakou koncovku toho tlumiče to dám, to znamená, na koncovku tý hlavně to dám, to znamená, mám tady hub jak na ASE Ultra, což mi přijde relativně zajímavý, ale máme ho tady, mám tady hub samozřejmě na NATO Flash Hider, mám tady Surefire, mám tady Rotex, mám tady standardní Mars, ale pochopitelně kromě tohohle já tady mám i možnost to dát přímo na ten závit, takže to můžu šroubovat napřímo. To je taky v pohodě možný. Máme to vlastně ve třech různých velikostech. To znamená, mám standardní full size, potom mám kompakt a subkompakt, stejně tak v u konelu. A stejně tak ve dvou 5,56 nebo 7,62. To znamená 5,56 Titan, 5,56 Inconel, 762 Titan, 762 Inconel a zase v těch všech různých variantách výškových nebo délkových, tak, abych si to mohl poskládat, jakýmkoliv způsobem já budu potřebovat. V okamžiku, kdy se chcete bavit o útlumu, za mě je to relativně rozložitý, protože ten útlum záleží na použitým střelivu, záleží na délce, hlavně záleží na různých dalších variantách. Nejlépe bude, když to ukážeme v praxi, protože já jeden ten, ten tlumič budu mít vlastně svůj, takže si můžeme ukázat porovnání těch útlumů oproti třeba tomu standardní vysokotlaký variantě nebo těm bývalým Rotexům nebo těm bývalým RBSkem, co vlastně oni měli atd. a tak dál. A tam potom můžeme pochopit, jak to vlastně funguje. Ale říkat si, že tenhle ten má útlum 24 decibelů, tenhle ten má útlum 20 decibelů a tak dál, já se zbytečný, protože pak to někdo bude zkoušet, dáte tam jiný střelivo a tak dál, bude to fungovat maličko jinak. Dobře víme, že 556 se nedělá v subsoniku, takže tam je to maličko komplikovanější. Nicméně za mě jsem moc rád, že tady nám to BT dokázalo dodat. Oni sami tvrdí, že momentálně je to nejlepší tlumič, který na trhu je. To si myslím, že je otázka na delší, další videa a na různý porovnávání a tak dál. Nicméně ta jejich výhoda je třeba v tom, že oni mají vlastně výrobu jak v Americe, tak i v Evropě. A oni, když v Americe něco dodělají, tak to můžou poslat do Evropy, ty nápady a takhle dál a oni to dál rozvíjí. Takže samozřejmě věřím, že tam mají velký náskok, zároveň jsou to švýcaři, švýcaři tak nějak vždycky věděli, co dělají a za mě to vždycky dělají dobře. Pochopitelně bavíme se i o tom, že nízkotlaký varianty v tomto tom 3D tištěným tlumiči budeme mít i v Trilogu na standardních APC a tak dále, to znamená na karabiny, takže v pohodě i na škorpika nebo cokoliv podobného, co budeme chtít. Na to ještě čekáme, až nám to dorazí, nicméně v tomhle tom okamžiku ta naše nabídka je taková, ale která se bude samozřejmě dál rozvíjet. Co BT ještě chystám, tak je vlastně tlumič, který já si sám zvolím, jestli ho chci mít vysokotlaký nebo nízkotlaký. To znamená, že očrobováním, přišrobováním jedné koncovky si z vysokotlakého udělám nízkou kotlakej, ten bude na, na karabiny, což si myslím, že je docela zajímavá varianta v kombinaci se subsonic střelivem. A potom budeme mít ještě jednu variantu, která bude taková ekonomická. Ta bude čistě jenom na koncovku typu MARS Čistě to bude vlastně udělaný, myslím si, jenom na 556 a bude to vlastně verze jak Titan, tak Inconel. Nicméně to bude varianta, kde si s tím já nemůžu hrát, bude to jeden daný tlumič a vzhledem k tomu, že ten tlumič vyhrál výběrko pro švýcarskou a německou armádu a oni vlastně to budou kombinovat s Eklarem a tak dále, a tak dále, tak je tam samozřejmě větší odbyt a dostali se ty nákladové ceny níž, takže ten tlumič by měl být do budoucna dostupnější. Nicméně zatím nevíme, kdy přijde a zatím nevíme, v jaký bude přesně variantě a konfiguraci. Takže to on konkrétně momentálně asi za mě všechno o RBS Print X od společnosti Brigden Tomet, vlastně od Stylance Švýcarů. Za mě moc pěkný počin, líbí se mi to zpracování, líbí se mi ta pěkná šedivá barva, líbí se mi ty detaily na tom vlastně. Až to budeme zkoušet, až to budeme testovat a budeme si z toho střílet, tak si řekneme i něco o těch přepážkách, o těch komorách, protože já se snažím dostat z nich skrze vlastně českého dílera, se snažím dostat z nich fotku toho, jak tam ty komůrky jsou, abychom se mohli třeba podívat, jak to má Huxworks a podobné společnosti. Přátelé, za mě už to bude pro dnešek všechno. Kdyby vás zaujali tlumiče, přijďte se podívat k nám na prodejny do Ostravy, do Semil a nebo do Olomouce. Tam budou k dispozici, samozřejmě na našich stránkách, na hoře výčku, dole v popisku videa. Jsou odkazy, kde se můžete dočíst trošičku víc a podívat se na to, o čem to vlastně je. No a já už se s váma pro Díky moc, mějte se krásně, někdy příště. Ahoj.